Divadlo pohádek uvádí Karel Máj, Vinetů, první díl. Čte Kristof Nohýnek. Kapitola 8. Čekání na Apače, druhá část. Semova předpověď se splnila přesně v poledne. Měli jsme za sebou pěkný kus práce, když se spustil prudký a vytrvalý liák. Dokonalá průtrž a právě uprostřed nejhustšího deště k nám dorazili Will Parker a Dick Stone. Přijeli, aby nás dovedli k místu, kde jsme měli očekávat Apače. Sem Hawkins se prý vypravil na výzvědy jen pěšky, aby se mohl nepozorovaně pohybovat, a vzkazuje nám, že je všechno v pořádku a že Stone a Parker jsou obeznámeni se vším potřebným. Když jsem je tu viděl, promoklé a splihlé, přepadla mě najednou myšlenka, že rozhodná chvíle se úžasně rychle přibližuje, a já jsem najednou pocítil něco jako úzkost a nejistotu. Déšť přestal tak náhle, jako začal. Nebeská stavidla naráza zarazila příval vody, slunce se vylouplo z mraků a za chvíli pálilo stejně silně a pronikavě jako dřív. Rozměřování mohlo pokračovat. Je pravda, že na té rovné plošině savany, kde se jen tu a tam objevil trsk křovin, se dalo postupovat velice rychle. Byl jsem tak zaujatý prací, že jsem přes den ani nenašel čas si pořádně prohlédnout okolí, kde jsme se měli tak brzy srazit s Apači. Jen tolik jsem si všiml, že se mu v předpoklad vycházel do puntíku. Kajovové jeli před námi stejnou cestou a přece se potom prudkém liáku nezůstala po kopitech jejich koní ani nejmenší stopa. Všechno zahladil déšť. Apačům nemohlo nic porozradit, že se tu v nejbližším okolí skrývá 200 bojovníků našich spojenců. Na druhý den jsme dospěli k potoku, který tu vytvořil na jednom místě veliký rybník. K němu vedl poměrně úzký otevřený pruh savany, lemovaný po obou stranách stromy a křovinami. Pevnina vybíhala dál do rybníka jako poloostrov, jehož úzká šíje, také porostlá stromy a keři, se rozšiřovala na konci v okrouhlou planínku. Na protější straně rybníka se zvedalo srázné úbočí s hustým porostem lesa. Tady je to, oznámil nám Dick Stone a znalecky se rozlížel po okolí. Dobře, to jsem vybral, nic se pro náš pán nehodí líp než tenhle koutek. Rozhlížel jsem se kolem dokola. A kde jsou naši kajovové, pane Stoune? V ukrytu, zazubil se hromotlucký dlouhán. V báječném úkrytu, kdybyste si oči vykoukal, nenajdete po nich ani stopu a přitom nás v téhle chvíli mohou pozorovat jako na dlani. No dobře, kde je ta jejich skříž? Počkejte, počkejte, krotil mou zvědavost Hawkinsů starý kamarád. Nejdřív snad, abych vysvětlil, proč se sem rozhodl pro tohle místo? On je totiž stará liška. Všimněte si. Savana je samé křoví a sem ví dobře, že apači to určitě využijí k tomu, aby nás mohli bezpečně stopovat. Křoví je bude krýt a oni uvidí, co? Oheň, který zapálíme na tomhle proušku. Prostě oheň a křoviny přivedou apače přímo k nám až k našemu ležení, Mešvůrs. Říkám vám, že jsme se nemohli nechat přepadnout na příhodnější místě. Z jeho hubené, osmahlé, dlouhé tváře přímo vyzařovala spokojenost. Vrchní inženýr však neprojevoval žádné nadšení nad takovými vyhlídkami. Potřásal jen hlavou a ustaraně poznamenal. Vy jste divný tvor, Mr. Stone. On se raduje, že nás tady krásně přepadnou rudoši. Pokud jde o mě, já z toho vůbec žádnou radost nemám a říkám vám, že co nejdřív prásknu do jak jen to půjde. Tak práskněte, odpověděl sledovým klidem Dick Stone. Padnete Apačům rovnou pod nůž, kdežto tady Apače pochytáme do jednoho. Podívejte. Tamhle v tom lese naproti vám jsou naši kajovové. Hlídky jsou už určitě vyšplhaly nahoru do větví a vyhlížejí. Teď viděli nás, jak přicházíme, Za nedlouho uvidí apače. No, já vím, že co je nám to platné, až nás inčučonovi lidé přepadnou, tak nás nějací kajovové ve větvích nezachrání. Snad si nemyslíte, že tam budou dřepět věčně? Přece si je neposadíme se mezi sebe a pačským přímo na oči. Jen se nebojte. Až vyzvědači zmizí, kajovové slezou dolů a ukryjí se tady na poloostrově. A co když apače napadne prohledávat dál? Jednoduše je dál. Nepustíme, odpověděl Dick Stone. No počkejte, říkalo se, že se musíme tvářit, jako bychom u nich nevěděli, ty jak se to rýmuje. Nádherně. Pomůžou nám naši koně. Musíme je přivázat ke stromům a to hned tam u na nejužším místě naší šíje. Třicet kroků širší ten proužek země není. A to nám právě stačí. Uděláme si z našich zvířat takovou koňskou ohrádku. Koňskou ohrádku. Vy jste se zbláznil. Tím chcete zadržet apače, bědoval Bencroft. Bezpečně. Žádný zvěd nebude riskovat, aby ho prozradili koně nějakým funěním. A Apače ani nenapadne, aby se plížili dál, když nás tak nádherně uvidí. A když se jim přitom bude zdát, že všechno je v nejlepším pořádku. Prostě se odplíží, přivedou své bojovníky, pak počkají, až se uložíme ke spánku, no a pak všechno přesně vycházelo. Ale mě napadla ještě jiná možnost. A co když nebudou čekat na noc a zaútočí na tábor rovnou? A to máte, prašť jako uhoď. Kajobové nám přijdou na pomoc, tak jako tak. Ale začne boj a poteče krev a stane se právě to, čemu jsme se chtěli všichni vyhnout, namítl jsem. Milí pane, tady na západě se s nějakou kapkou krve musí počítat. Ale nedělejte si zbytečné starosti. Uvidíte, že nepodniknou nic, dokud budeme vzůru přece jenom je nás 20 a musí počítat s tím, že se budeme zoufale bránit. A to znamená ztráty i na jejich straně, a těm se budou chtít vyhnout. Ne, ne, oni určitě budou hledět šetřit svou krev docela jako my. Bude to tak, jak říkám. Počkají, až se uložíme, totiž až uhasíme oheň a my se zatím blesku rychle stáhneme na poloostrov. A do té doby, než přijdou, můžeme pracovat? Proč ne? Dělejte, co chcete, jen buďte včas zpátky na místě, to bezpodmínečně. Zařídili jsme se podle dykových slov, ale vnitřního neklidu a toho, čemu se říká bitevní horečka, se nezbavil žádný z nás. Já sám jsem se zabýval v posledních dnech a hodinách myšlenkami na Inčučunu a Vinetu a tak často, že mě už ani soustředění na práci nemohlo uklidnit. Cítil jsem, že s každou hodinou se blíží rozhodná chvíle a přál jsem si, aby už raději byla za námi. Kolem poledne se vrátil jsem Hawkins. Vypadal unaveně, vyčerpaně, ale očka mu vesele zářila a vykukovala bystře a spokojeně z porostu jeho hustých fousů. Všechno klape, ale co se ptám, vidím vám to semé přímo na nose. Tak, smál se mužík, to mám snad na něm něco napsáno, nebo si to jen tak myslíte? <laughs> Stačí, aby se vám podíval člověk na oči a ví, na čem je. No, hmm, tak tedy oči mě prozradili. Řekl jsem pořád v nejlepší náladě. To si musím pamatovat pro podruhé. Náhodou, ale máte pravdu. Všechno jde jako po másle. Líp, než jsem čekal. Viděl jste apačského vyzvědače? Mnohem víc, mladý muži. Sem Hawkins vztyčil svůj ukazovák. Viděl jsem celý oddíl apačských bojovníků. A dokonce jsem je taky vyslechl. No a... Počkejte, ne, ne, to ne tady, uklidňoval mě sem. Zatím si zbalte věci a vraťte se do tábora, přijdu za vámi, jen se ještě podívám za Kajovi, aby věděli, co a jak mají dělat. Otočil se, přeskočil potok a zmizel mezi stromy v lese. Sebrali jsme svých pět švestek a honem spěchali na místo ležení, jen abychom se co nejdřív dozvěděli, co zjistil a vypátral. Netrvalo dlouho a objevil se zase mezi námi. Najednou, jako by vyrostl ze země. Žádný z nás ho neviděl přicházet a netušil, že je v tak bezprostřední blízkosti. Tady mě máte, my lords, ale tak se mi zdá, že jste někde nechali oči a uši. Poslyšte, k vám aby se mohl nepozorovaně připlížit i slon. Jenže ten by dupal trochu víc než vy. No, to jistě. To jistě. Já vám jenom chtěl předvést, jak jsem to provedl včera s Apači. Počkejte, já vím. Zvedl ruce nad hlavu. Chcete slyšet, co se stalo? Well, všechno povím, ale musím si k tomu především sednout. Tyhle nohy jsou zvyklé na koňských zbet a už se jim nechce moc běhat. Však taky dragouni jsou vznešenější než prax prostá pěchota, jestli se nepletu. Posadil se vedle mě Měřil si nás očima jednoho po druhém a potom potřásl významně hlavou. Tak dnes večer začne tanec. Už dnes? <laughs> Zaplať pámbu, udělo mi zrtu. Napůl mě to překvapilo, napůl jsem byl rád, že bude konec tomu nesnesitelnému čekání. Vy se jen třesete na to, abyste se dostala pačům do rukou. Ale konečně máte pravdu. Ať už je po té hloupé nejistotě, jestli se opravdu stane to, co čekáme. Zbystřil jsem pozornost. J jak to jestli? M máte důvod obavám? No ale vůbec ne. Právě naopak. Jsem si teprve teď dokonale jistý, že všechno klapne. Ale to víte. Zkušenost říká, že i z toho největšího nevyňátka může vyrůst lotr. A právě tak si můžete vymyslet nejnádhernější plán a nějaká nepředvídaná maličkost vám všechno zvrtne, jestli se nepletu. Hihi. Pro pána krále seme, řekněte nám tedy už jednou, co jste u těch apačů vypátral. Pomalu, pomalu, mladíku, na všechno se dostane. Začneme pěkně od začátku. Lidičky to vám byl a, když jsem odtud odcházel. Jenže já mám takový báječný kabát a v tom by mi nevadilo ani, kdybych se procházel v krupobytí. Hi, hi, hi. Víte, že jsem došel až k našemu bývalému táboru? Padl jsem tam zrovna na tři apačské vyzvědače a tak jsem se musel okamžitě schovat. Prohledávali okolí, ale mou stopu naštěstí neobjevili, díky tomu liáku. Posadili se do lesa tam bylo aspoň jakž tak sucho a dřipěli tam dobře dvě hodiny. Mně nezbývalo, než uvelebit se za stromem a dřepět dvě hodiny s nimi. Musel jsem se přece dozvědět, co se bude dít. A taky jsem se dočkal. Přijela celá tlupa apačů, všichni pomalovaní válečnými barvami a v čele inčučůna a vinetů. Kolik jich bylo, seme? No, přesně tolik, kolik jsem očekával, asi padesát. Ti vyzvědači podali Inčučunovi a Vinetuovi zprávu a páni apači se pod jejich vedením hned vydali na další cestu. No to vám snad došlo, džentlmeni, že jsem Hawkins putoval za nimi, opatrně. Protože ti chlapíci si počínali, jako by na ně mohl číhat za každým křovým někdo z nás s puškou v ruce. Táhli se, co noha a nohu mine. Bohromě chytří hoši, tihle meskalérové a hlavně Inčučuna a Vinetu. A rozuměli si dokonale. Nepotřebovali k tomu ani slovo. Stačil pohled nebo pohyb rukou. Urazili jsme tak asi dvě míle a pak už se začalo šeřit. A apačové se sedli. Přivázali koně a udělali si v lese tábor. Dokonce bez ohně. Tak byli opatrní. Což vám přišlo asi vhod. Jistě, sir. Mohl jsem se snad jí připlížit po vlastním břiše, prosím, a pěkně zblízka si poslechnout, co si mezi sebou špitají. A rozuměl jste? Všechno. Mluvili nářečí meskalerů a v tom se náhodou dost slušně vyznám. To se rozumí. Žádné sáho dlouhé hovory nevedly. Za těhle okolností promluví indián dvě, tři slova a stačí. Ale k tomu, abych věděl, na čem jsem, to taky stačilo až až. Hrozí nám smrt. To nebyla otázka, spíš věcné zjištění, jaká je skutečnost. Ale jsem zavrtěl pomalu hlavou. No, hned ne, synu, odpověděl s úsměvem, jako by mi oznamoval nejradostnější novinku. Chtějí nás lapit živé a odvést na Rio Pecos do své vesnice. Tam pro nás připravili nádherné kůly a na těch nás budou nejdřív trošičku mučit a nakonec nás usmaží. No to jsem skutečně zvědavý, jaká bude pečínka příkladně ze starého sema zvláště jestli ho hodí na pánev i s jeho kabátem. <hihý> Zasmál se zase tumeně a pokračoval. Tady, na pana Rettlera, mají spadeno nejvíc. Může je to tak, pane, sedíte si tady v pohodlí a díváte se na mě jako vytržení, ale řeknu vám, tu kaši, co jste si navařil, bych za vás nechtěl vylezevat, rozhodně ne. Chtějí vás nabodnout na půl, otrábit, propíchnout, zastřelit, pověsit, vplést na kolo. Jedna věc hezčí než druhá. A od každé máte okusit trošku, abyste jim pěkně dlouho vydržel. A jestli to všechno ve zdraví přečkáte, tak vás položí do hrobu s kleky Petrou, kterého jste oddělal. A to zaživa, to se rozumí. Dobré nebe, Rettler zasténal, jeho obličej zbledl, oči zděšeně mrkali. To všechno říkali. No všem. Konec konců nic lepšího si taky nezasloužíte. Vám už není pomoci. Teď ještě napadá. lekí Petrovu mrtvolu dostal nějaký zkušený medicinman, to znamená, že s ní udělá mumii. A z vás potom asi taky. Jestli nás všechny zajmou, budeme mít potěšení, pánové, spatřit na vlastní oči, jak se z pana Rettlera stává indiánská mumie. Já tady nezůstanu, zazval na jednou Redler, já jim uteču, mě nedostanou. Chtěl vyskočit, ale sem Hawkins ho prudce strhl naspět. Ani krok, jestli vám je život milý. Říkám vám, že apačové jsou všude kolem dokola. Chcete se jim dostat do rukou? Myslíte, že, že už jsou tady? Máte dojem, že spouštím planou hrůzu? Omyl! Apačové už vytáhli proti Kajovům v celé síle. A Inčučuna s Minetujem se k ním přidají, jen co nás budou mít z krku. Zastihli bojovníky, kteří táhnou proti Kajovům už na cestě a na nás si vzali jen 50 mužů. A víte, kde je hlavní síla Apačů, která táhne proti Kajovům? Přerušil jsem se ma. O tom nepadlo ani slovo. Konečně, to nám může být celkem jedno, jestli se nepletu. Tentokrát se však malý lovec skutečně pletl. Brzo jsme měli poznat na vlastní kůži, že vůbec není jedno, kde je hlavní voj apačských bojovníků. Ale jsem pokračoval. Well, to je všechno, Miss Schurz. Ještě bych snad měl říct, že jsem zůstal v lese přes noc a že jsem pak ráno apače sledoval ještě asi šest mil. To ale... Počkat, Slyšeli jste? Jsem se zarazil. Vzduchem se táhle nesl trojnásobný orlý divoký skřek. Vyzvědači kajovů, pochvaloval si sem spokojeně. Domluvil jsem s nimi, že mi dají znamení, až uvidí na savaně a pače. Pojďte, sir. Přeskoušíme si trochu smysly. Vyskočil a já jsem hmátl po své pušce, ale sem Hawkins mě chytil za ruku tu pěkně nechte. Westman sice nemá udělat bez své zbraně ani krůček, ale tentokrát je to něco jiného. Musí mít dojem, že se cítíme dokonale bezpeční. Budeme dělat, jako bychom si vyšli pro dřevo na oheň. A apači si řeknou, že tady chceme zůstat přes noc. Za chvíli jsme se na oko docela bezstarostně potulovali mezi stromy a keři, až jsme se dostali na kraj lesíka k travnatému pruhu savany. Tu a tam jsme se schýbli pro nějakou tu suchou větvičku a nenápadně se ohlédli, neuvidíme-li stopu nějakého Apače. Jestli tu skutečně byli, museli se nejspíše ukrýt za některou z těch hustých křovin na savaně. Vidíte někoho? Hm? Ani nohu? Já taky ne. Namáhal jsem si oči ze všech sil, jen abych nějakého toho Apače objevil a dokázal, že už jsem spolehlivý Westman. Ale kde nic? Tu nic. A přece, jak jsem se později dozvěděl od Vinetua, ležel právě on sám v té chvíli snad 50 kroků ode mne a naslouchal a pozoroval. Tenkrát jsem si ještě neuvědomoval, že člověk může mít sice hodně bystrý zrak, ale to ještě zdaleka není všecko, že ten bystrý zrak musí být totiž taky, jak se patří, vycvičený. A takový zkušený lesák si potom rychle uvědomí, že třeba nenápadné rojení komárů o něco málo hustší než nad jinými keři, prozrazuje, že za křoviskem se někdo ukryl. Vrátili jsme se asi za půl hodinku, ale o nic moudřejší než předtím. Také ostatní se potom rozběhli po lese, aby nazbírali dříví na oheň, a za nedlouho jsme měli třikrát víc uschlých větví, než jsme mohli spotřebovat. Mm, nevadí, to nevadí mínil jsem, když tahal hromady větví k ohništi. Musíme tady taky nechat něco pro apače, aby měli čím zapálit, až jim nečekaně zmizíme z očí. Setmělo se. Sem, nejzkušenější z nás, se odplížil až k místu, kde do savany vyústěval travnatý pruh, na jehož konci jsme tábořili. Malý lovec předpokládal, že apačové vyšlou nejdřív vyzvědače, aby proskoumali náš tábor a chtěl se ještě jednou přesvědčit, že všechno se vyvíjí podle jeho předpokladů. Zapálili jsme oheň. Plameny vyšlehly jako ohnivý sloup a zářely daleko do savany. A apačové si bez pochyby myslili, jak jsme na nejvíc lehkomyslní a neskušení, když sami ukazujeme nepříteli cestu k tábořišti.